Misijní úvahy. Každodenní zamyšlení pro misijní měsíc říjen. Zamyšlení na 29. října. Misie a malé začátky. Ježíš byl učitel mistr. Ukazuje na to ve dvou stručných královských podobenstvích o hořčičném semínku a kvasu. Významná církevní hnutí a misijní iniciativy často vznikají z nejmenších hořčičných zrn a trochy kvasu. Změna začíná tímto způsobem. Zrno je zaseto do země a kvas je přimíchán do mouky. Růst, změna a proměna našich životů jako křesťanů vyrůstá z malých semínek víry zasazených do křtu. Jestliže spolupracujeme s Boží milostí, její proměňující síla a účinky jsou zřetelné. Tato skutečnost byla v dějinách církve už mnohokrát ověřena. Církev se rozrostla z malé skupiny obyčejných učedníků v celosvětové společenství čítající dnes 1,6 miliardy lidí. Na počátku tisíců zachráněných strádajících stál jeden člověk, svatá matka Tereza. Ona je vyjádřením toho, jak Bůh používá naši malost k uskutečnění své misie. Matka Tereza řekla, v tomto životě nemůžeme vždy dělat velké věci, ale můžeme dělat malé věci s velkou láskou. Jsem jen malá tuška v Božích rukou. On přemýšlí, on píše. On dělá vše a někdy je to opravdu těžké, protože tuška se zlomí a on ji musí trochu více ořezat. Svatou patronkou matky Terezy byla Terezie z Lizie. Jako mnoho lidí i ji přitahovala malá cesta svaté Terezie, patronky misií a učitelky církve. Její spiritualita spočívala v hledání plnosti života v běžných oblastech lidské existence. S tímto postojem mohou dosáhnout svatosti obyčejní lidé jako vy i já. Obě tyto světice misií jsou krásným příkladem toho, jak Bůh používá naši malost k uskutečnění své misie. Ptejme se, jak mohu žít své misijní učednictví, ke kterému mě povolal Ježíš v prostých každodenních situacích svého života? Jak mohu žít své misijní učednictví, ke kterému mě povolal Ježíš v prostých každodenních situacích svého života? Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické se svolením papežských misijních děl, které tyto misijní úvahy každodenní zamyšlení pro misijní měsíc říjen vydalo knižně.